Ludmila vás vítá na mapě Slivno. Opět je to původní mapa Staré stroje. Dělám zakázku na poli číslo 2 a seju bavlnu. Takže se dojdeme na to podívat. Pole je to velký. Se podíváme. Pole je to velký. Takže budu muset dojet pro osivo potom. Takže dělá se to dobře. Jsou to široké řádky. Akorát mám pokročilej čas. 5:30. Tak nevím, jestli nebudu sít už po tmě. Nerada jezdím po tmě, ale když není zbytí, tak to doseju, no, co se dá dělat. Ty zakázky jsou dobrý, zase jsou za to peníze. Jak už asi víte, říkám to v každém videu, že jezdím pohledem zvenku, když, jak říkám, není to reálný, ale je pěkně vidět mapa a je vidět, kudy se jede. No, vyjde zakázka 20%. Takže buď budu sedět takhle na sedačce, nebo nevím, jak by to vypadalo, kdybych si sedla na střechu a řídila nohama. Bylo by to asi zajímavý. Ještě tady mám teda kousek. Pak se vrátím a budu jezdit pod podílce. Akorát jsem to chtěla oběct, protože až pojedu pro osivo, tak pojedu na druhé straně, tak abych neměla dlouhý přejezdy. Jasně, nemám přístup, protože je to zakázka. Takhle to vypadá z pohledu na mapu. Plno hráčů hraje mapu Slivno, je opravdu hratelně pěkná. Nechá se i upravit, jak už jsem v minulém videu hrála s upravený Slivno, s velkýma strojema, tak tady je to původní Slivno a se strojema malejma. Když se jezdí jenom jedním traktorem, je to takový nezáživný. Proto já mám ráda potom, když jedu třeba kombajnem, tak druhý kombajn pomocníka, rychlejc ta mapa ubejvá a je na co se dívat. Takže takhle jenom krátký video, abyste viděli zase zakázku, malý stroje a jinak, no, tamhle už jede taky kontrola. Takže se zase uvidíme příště při práci záživnější. Takhle to vypadá, když to řádkuje, vypadá to pěkně. Traktor mi pěkně čoudí. To pěkně spaluje, no. Má co dělat taky s tou sečkou. Takže krátké video ze setí bavlny, ze zakázky.
příště si zase ukážeme práci jinou. Uvidím, co tam budu mít, aby to bylo trochu záživnější. Takhle bych vám přitom mohla vyprávět pohádku, protože se díváme furt na jedno, takže si to musím srovnat. Třeba si něco vymyslím, a když nebude za... To je nápad, teď jsem na to přišla. Když nebude záživná práce, budu vám přitom vyprávět třeba příběhy, který mám, co jsem zažila, mám bujnou fantazii, takže i vymýšlím. Tak pokud bude nezáživná práce, tak se můžeme příště vidět u nějakého příběhu. Takže se na vás bude určitě zase těšit příště Ludmila.